Čaute, parto. Včera jste to viděli všude v novinách a ve zprávách a tak. Vedle naší garáže, přímo vedle naší garáže, hořel obrovský sklad, kde mají sklad takových plastových krabic, který je tam x tisíc. Je to přímo mezi naší garáží a hangárem. Takže to bylo docela dost divoké. Já jsem přijel z Košic v neděli v noci a v pondělí ráno mě budila Nelča, že vedle naší garáže hoří ten velký sklad. Teď jsme se měli, já jsem se vám snažil něco natáčet. Vůbec nevím, v jaké je to kvalitě, dal jsem to klukům, ani jsem se na to upřímně nechtěl dívat. Ale ještě než tohle video začne, tak bych chtěl poděkovat všem kamošům, co někteří utekli z práce, přijeli tady a prostě pomáhali s vyskladavaním celé garáže, protože měli jsme takovou zprávu, že pokud se otočí vítr, tak buď nám zhoří hangar, nebo může chytit i celá garáž. Na garáž nám padaly takové kusy žhavých nějakých věcí, asi dřevo, nevím, co to bylo. A začalo to vypalovat díry, takže jsme museli na střechu, museli jsme celou střechu kropit. A upřímně, ani v nejhorších chvílích bych nikomu tohle nepřál, protože můj první pohled byl, když jsem utíkal do garáže a za garáží byly obrovské oblaka dýmu a všude chaos, všude hasiči a nebylo to vůbec sranda. Ale všichni kamoši prostě pomohli vytahovat auta. Všechny tyhle auta, i tohle, byly prostě venku během de facto pár minut, však se to se běhlo strašně rychle. A jedna půlka vyskladávala garáž, druhá půlka vyskladávala celý hangár, protože v hangáru jsem měl vlastně Skye, Skye, no já vlastně ani nevím, asi dvě nebo tři auta, plus veškeré naše vybavení a spousty dalších věcí i do agentury a tak. Hasiči zavlažovali ten hangár, kluci říkali, já jsem tam nebyl, hasiči zavlažovali ten hangár, protože to je úplně přímo u toho, takže ho celý kropili, aby se to tam nedostalo. A vlastně Kuba Šmahlík dovezl velké auto, za což Kubu strašně moc děkuji, protože díky tomu jsme mohli mnohem rychleji všecko vyklidit z hangáru. A pak už jsme jenom čekali a stříkali po střeše. Takže naštěstí utrpělo pár nějakých věcí na autech, protože se to bohužel prostě se to nehlava prostě tahalo a bralo ven. A schytalo to pár narazníků, nějaké podřené kolo a takové věci, ale věřte mi, že v tu chvíli absolutně neřešíte, jestli se něco takového stane. A chtěl bych poděkovat hlavně i klukům, co tady byli, a Davidovi Škodíkovi. Chtěl bych poděkovat i Davidovi Škodíkovi za to, že je taky magor a prostě zbuntoval tady kluky na vesem odtahovku, protože vlastně oni vypli elektřinu a 92 byla zvednutá zhruba tady někde. A já jsem prostě řekl tomu hasiči, že já prostě potřebuji pustit ten proud, že prostě potřebuji to auto dostat dolů, protože prostě to tam nemůžeme nechat. A tak oni se nám snaží dát centrálu, jenže to je zapojené normálně do toho, že? A David prostě vyjel odtahovkou dovnitř a normálně my jsme celou 92 zvedli z toho zvedáku. David vybil všechny ty zarážky. A teď říkám, že jakoby už jsem měl se u toho, ale ta situace byla úplně psycho. A prostě chytli jsme tu 92, no jsme ji zvedli. A prostě jdeme se dala na tu odtahovku a prostě jsme s tím vyjeli ven. Nechápu, kde se to prostě v nás vzalo, ale prostě jsme to nějak zvedli a prostě jsme to dali dolů. A vlastně já z toho ani moc nevím. Já jsem nějak držel telefon, snažil jsem se vám něco natáčet a pak když už jsem věděl, že je to relativně OK, tak už jsem se snažil trochu mluvit do kamery, ale nevím, co z toho parto bude. Ale byl to otřes, jakože fakt to byl otřes. Takže když budete chtít, můžete na to kouknout. Ta budova je celá na zboření.
možná do nějakého weekly vlogu si to potočíme trošku blíž, ale nikomu to nepřeju, tady ten skurvený pocit, který se včera stal. A říkám, ještě jednou bych chtěl poděkovat všem klukům a hasičům, že to tak spacifikovali, tyhle tam šlo vidět úplně, že jsou sehraní, že ví, co mají kde dělat, jak co, a prostě to bylo husté. Oni to systematicky to pak zastavovali, prostě snažili se to směrovat a tak. A tam hořelo prostě hromady prostových krabic a furt to jakoby se zvedalo. Já si myslím, že ty plameny mohly mít, nevím, jestli budova má třeba 16 metrů na výšku, tak dalších 20 metrů byly ty plameny. Jakože fakt to bylo psycho, ale zvládli jsme to. Takže se na to koukněte a dávejte si na tyhle věci bacha, protože asi očividně stačí pár minut k tomu, aby se stalo takové neštěstí, které může postihnout i spousty lidí z okolí. Takže jdeme na to. Je pondělí, hoří nám vedle skladu, vedle garáže nám hoří ty obrovské sklady s těma plastovýma bednama. Jsem nestihl natáčet. A hoří to úplně celé, ale bojíme se, že to přejde na tu budovu vedle. Tady v tom pojistném stolku, třetí šuplík. Do p***če, Můžu tam? Já se omlouvám, že neříkám, to je v píči. Já klukům řeknu o tom závodňáku, jo? Já to pořeším, neřeš to. To je moc drahé, abychom to tady, já to pořeším hned. Já dovezu booster a udělám to, jo? Cejzumi. Lidová. Nemám klíče, aby jsou mi. Většinou nevím, kde jsou. Jo. Booster. Dobré, Honzi, já to objedu. Všude to jsou hasici a tam je úplně gigantický požár. Nejhorší, že nám to hoří i do hangáru, který je hned vedle té budovy. Já jsem spál a na jednu noč a přiběhla, že hoří hala vedle a že musíme rychle evakuovat celou budovu. Dějte se tam. To tam je v piči, tam je gigantická hala několik tisíc metrů. Když tak pak ty kola tu pak vynesem, tu se vysem. Do piče. Uf.
mě úplně baví a úplně toho strašně cením, že tady je tisíce lidí, dobře, tisíce, ne stovky, a všichni jenom čumí ty vole a neřeknou, že potřebuje někdo pomoct. To je extrém, to je fakt extrém. Dějte se, kolik je tu lidí do píči. Naštěstí přijali všichni kamoši známí a dáváme to všechno pryč. Cením, fakt cením. Brutálně. Jdu na festival do piče. Navším je taky Prahu už teď. Už jsme odvez ještě dodávky. Věci ze dvora asi serem, no má nevím do piči. Já vám to půjdu ukázat. Hej, já fakt cením lidi, ty piče. Fakt brutálně cením lidi. To je v piči. Tam máme hangár vedle hned toho. Dobré je, že tam už to vypadá, že to uhasili. To znamená, že by se to nemuselo dostat k nám, to je v pohodě. Takže tady tohle tu nechám, gumy tu nechám, toto nechám. Sorry. Protože to vypadá, že tady to mají pod kontrolou už. Přinosím to, jakoby, když bych měl nevzít, skočí sem a to už je malá pravděpodobnost, takže dobré. Dejte tam dvojku, dvojku tam dejte! No nemají, no tak tam je miliarda plastových krabic. Díky. Do píče. Jsem vysklidný, parto, ale padají nám tady na střechu tady ty černé mrtky a dělá to, vypaluje to díry do střechy. Takže celou střechu zalijem vodou. Tam už máme hasičskou hadici, to je v pohodě a tady to zalívám zatím tady tím chcípákem. Tady tyhle věci nám tu padají a vypadá to takhle díry. Tady jsou úplně krátery udělané, ale už to vypadá, že to bude stabilizované. Dovezu nám sem ještě jedno auto, ať to zastříkáme celé. A bude to. Parto do piči. Extrém. Ale zvládají, to jsou mega šikovní ty vole, brutal. Před hodinou, nebo před 3/4 hodinou to byl extrém. Fakt jsou šikovní, brutálně. Brutálně. Začneme tam a půjdeme dál. Jo, já to celé... Je, všude. Já to sliju, ať jim neberem vodu. Hej, koko. Ať jim neberem vodu, já to sliju co nejvíc a půjdeme do piče. Dobré, pojďme. Už je to dobré. Kurva, měl jsem se až zmrdal. Díky všem kamošům hlavně, co napsali a dojeli. Tady se seběhlo najednou úplně parta lidí a všichni pomáhali. Děkuji moc. Nejhorší, že to vlastně hořelo tady přímo vedle, tady jsou palety.
věci a to se bál, že to přejde sem. Oni po celé střeše jsou popadané takové černé věci a to vypalovalo díry do té střechy. Takže jsme naštěstí panům hasičům děkujem. Dali nám sem jeden proud vody, aby jsme zastříkali hadici a pak můžou hasit dál zase ještě s proudem a tam. Ty vole, parto, já jsem byl úplně v piči. Ale už je to dobré, už jsem v klidu, ale bylo to fakt na piču. To se celé propadlo, ta střecha, tam celá zeď spadla na zem. No je to v hajzlu. Je to v hajzlu. Díky bohu, že se nestalo nám nic. To je hrozné. Nejhorší, že hangár máme tam vedle, já jsem tam nebyl nic natočit, doufám, že tam kluci něco natočili. Ale hangár je vlastně, je tady ta budova končí, 15 metrů a hangár, tam ho vidíte. Tady je hangár. Ale už to tam je vystabilizované, my jsme se rozdělili na dvě skupiny a kluci vyskladovali hangár, my jsme dělali to, ale Hany volal, že už je to dobré. Kurva, měl jsem z toho zmrdal. Díky všem kamošům hlavně, co napsali a dojeli. Tady se seběhlo najednou úplně parta lidí a všichni pomáhali. Děkuji moc. Každopádně obrovský big up hasičům, hej. Obrovský. Takže fakt jste frajeři, protože okamžitě věděli, co mají kde hasit, co jak zastavit, co jak udělat. Masakr. Fakt jakože je brutál. Musím říct, že ty záchranné složky fakt husté. Husté. Je tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. 8-9 hasičský haud asi a fakt věděli přesně kam mají stříkat, jak to mají hasit a všecko. Takže fakt velká čest, panové. Fakt masakr, masakr. Konečně jsme se dostali za klukama. Čau kluci. Ahoj. Dobré pondělí, jak piča, ne? Jo, posilovna zadarmo. Ty pičo. Masakr. Vlastně to hořel. Vidíte, to hořel vedle hangáru. Mezi tím je hromada plastových věcí. Ale hasiči jsou fakt frajeři, ty vole, brutal. Kluci vyskladali ty nejnutnější věci z hangáru, ale naštěstí ty vole, díky tomu, že se hasiči fakt borci, tak se to nikam nedostalo, ale tady by se dostalo na tohle budovu, tam by to bylo pěkně v píči. Tam jsou tisíce a tisíce litrů oleje. Ale všecko je cajk, je to boží, všecko bomba, hasiči úplně. Fakt mega šikovní, už je to v klidu. A kluci ty vole, všichni tady vytahali, všecko úplně super, jsou mega šikovní. Nelinka s Kubou na to přišli ráno, oni jeli neodčasně dělat do Lidlu a říkali, že tam nějak dýmí, ale Kuba říkal, že to je na Siberce a pak zjistili, že to je to, tak neodčas mobilizovala úplně všechny. Takhle to tu vypadá teďka, jo, by the way. Auta jsou všude, až tam vzadu. Závodku jsme sundavali ze zvedáku, který nešel sundat, takže prostě šest chlapů drželo auto a jdeme ho zvedali do vzduchu. Jakože to bylo psycho. Ježiš, tady narazník odpadl do píče. No, prostě to se stane, no. Ach jo. Do píči. Ještě, že máme na autech keramiku od Patrika. Všechny ten popel z toho jde úplně krásně dolů, to je halus. To je tak trošku pozitivního myšlení. Teď rozleště. Já vám to potom půjdu ukázat ještě tam do toho místa, ale jsme to teda dokupy.
smrad. To se hodí ty plasty. Co je to? Ale to byl takový ten menší kerry.